Čau to lidi, vítám vás u nového videa. Dneska tady máme další část puše za Leona. A budeme tady dneska zase hrát klasicky Leona, už tady mám o jeden skin víc. A navíc už mám 8000 trofy, takže mi do komentářů napište, kolik máte vy. A takhle ty puše pojedou, každý den pušnem 100 a takhle to půjde do 1000 jakoby. A potom asi začneme pušovat tebe a Mandy, ale tu třeba do 700, tu ne do tak málo. Nebo spíš tu Piperku. Spíš Piper, kterou tady mám. Ale potom tady máme ještě jiný, ale to už já půjdu zase. No nic. Asi jako 2-3 hry vám okomentuju, ať tady hnedka máte delší videjko. Ale vím, že už tamto videjko bylo delší. Ale to chci, aby bylo, abyste si užili úplně jakoby mysleli to trochu kašlu, jo, tak sorry za to, jo, ale prostě za to nemůžem, jsem malinko nachlazený, takže nemůžem dělat nic a takhle, aby jsem to chtěl dělat tak jako Destro, ale pár částí budu asi vystříhám. A nevím jako, ale dejte mi nějaký hodnocení do komentářů, jak mám dobrý edity. Protože jako jsem hodně v těch editech zakulácenej, nebo jak se to říká, prostě jako jsem trochu horší a není to úplně nejlepší, jakoby neříkám nic, jakoby. A mě teďka mega štve, že jak jsem pušoval ještě bez záznamu kamery, tak už teďka mám za 4. místo 5 trofejí. Za 4. místo, kámo, teďka kdyby jsem umřel, což se asi stane. Ty krávu. Stává se. Říkám, kámo, takže už dostávám jen 5 trofej, s tím, že já mám win streak, takže dostávám 9, ale až mi skončí win streak a skončím na 4. místě, tak jsem úplně cooked, kámo. Tak jsem uvazený, kámo, jak kůze. V Robloxu. Jak nějaký kuřátko, prostě takový, nějaký hry tam jsou. Ale teďka už japuju, kámo, a nechci japovat Mr. Japing do komentářů, kámo. Mr. Japučino. To, protože teďka jsem japoval jako kráva. A proč teďka japuju? Prostě pár věc stačí, kámo, jakoby. O tom jsem přesvědčený, jakože když někdo to, kámo, japuje totálně, kámo, 500, kámo, věc za sekundu, tak to už je podle mě to už není optimální, kámo. Jakoby neříkám nic, 2 kytíci. Čau, papa. Kámo, doslovně už máme delší to než ten první push, kámo, máme další video. No nic, takzvaně. Ne! Ne! Temetek. Jo, skoč po něm, kámo, to je zlej člověk. V Robloxu má blbej skin, kámo. A když máš blbej skin, tak to znamená, že jsi blbej člověk. A ještě když mě zabíš. Tak jsem blbý člověk. Cože? Za 5. místo jen 3 trofé. Tak to jsme cooked. Úplně uvazený, kam dám asi jen 650 trofej, protože nevím, jestli to dám, ale nevím, úplně jakoby. Jestli to vůbec půjde, kámo, protože kámo už na 600 něco trofej, kámo, toho tady ten push. A já jsem fakt jako nehrál, jakože vždycky, když jsem chtěl dát třeba Bravo Ball nebo takovýhle, tak se mi nikdy nepodařilo vyhrát, takže jakoby já jsem jako docela cooked v tomhle. Jakoby neříkám nic, jako já jsem v tomhle tom docela hodně cooked. Cooktý. Kurňa. Zlej člověk. Hnusnej skin máš, kámo. Za 9. místo -3. OK. Teď za chvilku něco rozbiju. Za chvilku mě budete muset držet, kámo. Aby se něco nerozflákal.
To už máme delší video než tam náš. No to já nevím, já to budu asi muset zkrátit, protože tady ten push bude dlouhý jako kráva jinak. Takže fakt asi dáme jako málo dneska. Nebo já to skipnu prostě.